Komunisté vás budou strašit nezaměstnaností. Není to pravda, ničeho se nebojte. Již 20 let tvrdila oficiální propaganda, že jsem nepřítelem socialismu, že chci v naší zemi obnovit kapitalismus, že jsem ve službách imperialismu, od něhož přijímám tučné výslužky, že chci být majitelem různých podniků. Byly to všechno lži. Není to pravda. Přátelé, slibuji vám, že funkci prezidenta vezmu na jedno volební období. Také vám slibuji na svou čest, ale opravdu na svou čest, pokud se za mého volebního období nezlepší životní úroveň v Československé federativní republice, sám odstoupím funkce. Věřte mi. Pro mě není rozhodující, s jakým slovem jsou sociální jistoty spojovány, ale to, jaké jsou. Já si představuji, že měly být daleko větší, než jaké poskytovalo to, co mnozí nazývají socialismem. Přátelé, za svůj úkol považuji podporu všeho, co povede k lepšímu postavení dětí, starých lidí, žen, nemocných, ještě pracujících, příslušníků národnostních menšin a vůbec všech občanů, kteří jsou na tom z jakýchkoliv důvodů hůře než ostatní. Spoluobčané, žádné lepší potraviny či nemocnice nesmí být výsadou mocných, ale musí být nabídnuty těm, kteří je nejvíce potřebují. Připravujeme koncept důkladné ekonomické reformy, která nepřinese sociální otřesy, nezaměstnanost, inflaci a jiné problémy, jak se někteří z vás obávají. Drazí spoluobčané, všichni chceme republiku, která bude starostlivě pečovat o to, aby zmizely všechny ponižující přehrady mezi společenskými vrstvami, republiku, když se nebudeme dělit na otroky a pány. Občané, jsou lidé, kteří kalí vodu a panikáří, že se bude zdražovat. Dávejte si na ně pozor. Žádné gigantické zdražování nebo dokonce nezaměstnanost, jak panikáři systematicky šíří, nic takového nepřipravujeme. Již nikdy do žádného paktu nepůjdeme. Děkuji, občané.